Tak a jsme tady. Už jsme doma. Tohle je mezisvět. Svět mezi světem živých a mrtvých. Jediné, co víme, je, že odtud chceme pryč. Jdou po mně piráti! Jací piráti? To. Co to bylo? Bomba, řekl bych. Erik, Kamenné srdce. Mám radši komediální kusy. Sledujte tuto pohádku na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Rolík zachraňuje. Pozor, Julčo. Promiň, Božku, ale snažíme se to tu po té včerejší vichřici uklidit. A já s ptáčkem skládáme uklízecí písničku, že? Zbíráme tu smetí, co vítr rozfouká. Pěkná písnička, ale měli bychom se dát do práce. Panu Okurkovi praskla odpadní roura. To bude nádherně blátivá práce, Božku. Bohužel, Maxi, ty s Luďou pomůžete Týně u paní Trnkové. Vítr jí schodil komínový nástavec. A ne. Béďa a Rolík pojedou se mnou k panu Okurkovi. Jeden, ptáčku, tu písničku dokončíme potom. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. No snad. Tuhle značku tu nechal pan Okurka. Na co tu je, Bořku? Označuje místo, kde musíme začít kopat. Prasklá odpadní roura je tady pod zemí. Jsi připraven? Připraven, Bořku. Nazdar, Azore. Zdravím, pane Okurko. Oho, to snad ne. Zdá se, že mi vítr včera v noci strhnul i kus plotu. Žádné strachy, to opravíme, pane Okurko. Ale musím si dojet pro jiné nářadí. To nespěchá. Ta odpadní roura je důležitější. Jdeme, Azore. Podívejte, Týno, nescházelo moc a ten komínový nástavec mi zničil fontánku. Štěstí, že se nikomu nic nestalo, paní Trnková. Ale nebojte, za chvíli vám tam dáme novou. Rovnáme, urovnáme. Ptáčku, tohle můžeme přidat do naší písničky. Je to hotovo, Bořku, jedem, ptáčku. Co s tou krákalkou je? Počkej, a co naše písnička? Nic si z toho nedělej. To by mě zajímalo, kam tak rychle letěli. Nezapomeň, že musíš přivést ten komínový nástav. Jasně, Týno. Sejdeme se u pana Jacka. Sbohem, paní Trnková. Sbohem, Maxi. Šálek čaje, Týno? Dala bych si ráda, ale právě odjíždíme s Lůďou pro nový nástavec. Dobře, než se vrátíte, dám zatím vařit vodu. Oh, díky. Jo, kde je ptáček? Ptáček odletěl s krákalkou. Zapomněl, že měli skládat písničku. Na to ptáček určitě nezapomněl. To skládání se mu líbilo, Rolíku. Možná teď vymýšlí písničku s krákalkou. Ale, Rolíku, ty si popletá. Určitě ne. Ptáček by neodletěl, kdyby to nebylo důležité. Jasně, ptáček má práci. Práci, no.
Rolíku, co když má ptáček nějaké potíže? Myslím, že chce, abychom za ní letěli. Správně, Rolíku. Pojedeme za ní. Koukni, ptačí hnízdo. Určitě ho schodil ze stromu včera ten vítr. Pro pánička, na cestě ho nechat nemůžeme. Tak a teď zpátky k paní Trnkové. Zastav, Luďo! Jejda, náčku. Co se stalo, Krákalko? Jede sem Bořek s Rolíkem. Ptáček má potíže. Krákalka nám ukazuje cestu. Rychle, rychle, onem za ptáčkem. Ale cesta je zatarasená. Pro pána. To vypadá na plot pana Okurky. Ach, co si jenom počneme, Božku? Na, tak, mléko a jeden cukr pro Týnu, mléko a čtyři cukry pro mě. Myslím, že si dám pět. O, svatá dobroto, co to bylo? O, duchové! Bořku, Týno, ustupte stranou! Co chceš dělat? Chystám se pomoct svému kamarádovi ptáčkovi a tak to tu srovnám! Jsi pašák, Rolíku. Tak jeden, parto. Nemáme čas. Haló? Paní Trnková? Oh, Týno, Bořku, to jsem ráda, že vás vidím. Co pak se stalo? Můj milovaný dům. Ono v něm straší. To nejsou duchové, paní Trnková. Spíš to vypadá, že vám něco spadlo do komína. To je určitě ptáček. Tak to se nám snažila Krákalka povědět. Myslím, že vám budeme muset rozebrat krb, paní Trnková. Jen tak ho odtamtud dostaneme. O, samozřejmě, Týno. Chudák ptáček, pospěšte. Je to v pořádku, Rolíku. Našli jsme ptáčka. Oho. Výborně, Krákalko. Nestalo se mu nic? Neboj se, bude v pořádku, Rolíku. Jen donesu Bořkovi tohle nářadí a hned potom ptáčka určitě vytáhneme. Tak, teď všichni ustupte. A ty cihly ale drží pořádně. Přesto musí povolit. Zdravím vás, ptáčci. Oh, podívejte, bylo tam i ptačí miminko. Kde ses tady vzalo? Honem, nejdřív vás oba oprášíme. Tak je to lepší. Moc děkuju, Týno. Oh, ty maličký chudinko. Co říká Rolíku? Že mu schodil vítr ze stromu hnízdo. A ztratila se mu maminka, ptáček s Krákalkou ji hledali. Možná bude tohle jejich. Našli jsme to na cestě. O, zdá se, že je to opravdu jeho. Poslyš, Luďo, pomůžeš mi ho vyzvednout zpátky na strom? No, snad. Výborně, Luďo. Koukejte všichni. A to je jeho maminka. Celý den ho prý hledala a říká, že všem moc děkuje. Bez tebe bychom je nenašli, Rolíku. Zachránil si svého kamaráda i ptačí miminko. To nic nebylo, ptáčku. A teď dokončíme naši písničku. Co pak to máte? Našla jsem staré krmítko pro ptáčky, Bořku. Naplnila jsem ho oříšky a semínky, aby se měli ptáčci dobře. To je od vás hezké, paní Trnková. Potom dobrodružství musí mít hlad. Ptáčku, zpívají si naši písničku. A teď všichni spolu. Sbíráme tu smetí, co vítr rozfoukal. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka
a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.